Obce budou muset platit za své děti ve žďárských školkách. Cyklotrasy pro veřejnost. Novoměští budují takzvané single tracky. Nárůst výskytu cévních onemocnění vede k rozvoji preventivních programů. Přehledem témat začalo aktuální zpravodajství televize Vysočina s datem 17. dubna. Vítám vás u jeho sledování. Žďár se rozhodl pro změnu přístupu k mimožďárským dětem v místních školkách. Za nově zapsané děti bude požadovat úhradu neinvestičních nákladů v částce převyšující 10 000 korun. Ne všem se ale toto rozhodnutí líbí. Důvodem pro změnu jsou hlavně stížnosti žďárských rodičů. Na jejich děti se při zápisu do školek nedostalo. Dříve byl totiž v podstatě jediným kritériem zápisu věk dětí bez ohledu na bydliště. Problém řešila rada města už loni. Nové pravidlo schválila posledního března. Týkat se bude ale jen nově zapsaných. Děti, které budou chtít být zahrazeny ve stejné kategorii jako žďárské, tak obec bude muset mít uzavřenou smlouvu s městem Žďár nad Sázavou a podílet se na neinvestičních provozních nákladech. To vychází na 10 204 korun českých náklady na jedno dítě a rok. Obesláno bude asi 20 obcí, s radnicí jednají zatím 3. Jiné ale návrh odmítají. Jednodušší postavení mají obce, které provozují vlastní školku. Například ta hamerská má kapacitu 56 míst a zapsáno je 55 dětí. Část hamerských dětí ale chodí do Žďáru. Roční neinvestiční náklady na školku jsou asi 900 tisíc ročně. My tady to zařízení máme, stojí nás to nemalý prostředky, tak chceme, aby to bylo využívané. My samozřejmě nebudeme nic platit, protože zákon nám to nepřikazuje. Bárta argumentuje mimo jiné povinností tuto službu zajistit i rozpočtovým určením daní, v rámci kterého dostávají příspěvek na každého obyvatele. Právě odliv části přespolních dětí by podle něj mohl ulevit žďárským školkám. Já věřím tomu, že právě sem budou chodit potom pouze ty obce nebo děti z těch obcí, které tu školku nemají, že ty obce, kde ty školky jsou, tak si budou nějakým způsobem lépe organizovat tu záležitost. Opatření se ale stejně tak týká i obcí, které školku nikdy neměly a jejich děti od nepaměti využívaly žďárská zařízení. Příkladem může být třeba Vysoké nebo Lhotka. Starostka Lhotky přiznává, že obec nemá jinou možnost, ale chce se Žďárem zkusit domluvit na snížení částky. Obec o 200 obyvatelích totiž hospodaří s ročním rozpočtem 1 000 000 korun. Zároveň požádají o právní analýzu smlouvy. Musíme jako obec si udělat nějaký názor právní, jak dalece musíme nebo nemusíme, nebo co v tom je. Naše děti, kterých se pohybují mezi 3 až 5, tak nám opravdu nezbývá, než uhradit, protože zejména nám jde o blaho těch rodičů. Návrh smlouvy by měl obcím přijít v těchto dnech. K září loňského roku bylo ve žďárských školkách zapsáno celkem 75 přespolních dětí. Letos se podle předběžného odhadu k zápisu přihlásilo asi 18 mimožďárských. Víc než měsíc budují novoměští singletrackové tratě v prostorách lesa Ochoza. Ty mají do města přitáhnout další sportovce a návštěvníky. Loni jich na světový pohár horských kol přijelo přes 15 000. Letos chtějí organizátoři počty překonat a v roce 2016 by rádi přivítali mistrovství světa na horských kolech. Singletracky mají jeden hlavní cíl – přilákat do Nového města další sportovce a návštěvníky. Singletracky sem přivádějí lidi na Novoměstsko vlastně i v těch letních měsících, takže Nové město se stává nejenom střediskem zimních sportů, ale i těch letních. Nejprve do lesa zavítal trasér Lukáš Vlach, který vymýšlel vhodné trasy tak, aby co nejméně zasáhly do okolního porostu. Tady se právě nacházíme v úseku, kde nám začíná širší trať, která má na šířku 2 metry a je pro handicapované sportovce. Ostatní tratě jsou široké 1 metr a mají různé úrovně obtížnosti. Kromě lehčích tu bajkeři najdou i úseky jako kamenné pole, určené pro zdatné sportovce. Černá trať s největší obtížností se nachází kolem biatlonových tratí a měří zhruba 3 kilometry. Z těch celkových 16 kilometrů je, dejme tomu tak, 70% pro sportovně zdatné a 30% jsou lehčí tratě pro rodiny s dětmi a pro handicapované.
Po trasérovi vyjeli do lesa dělníci. Nejobtížnější činností při samotném budování je vykopání rýhy v zemi, do které se sype štěrk. Musí vykopat příkop hluboký asi 15 cm, sejmout takovou tu vrchní hrabanku, do té uložit dvě vrstvy kameniva, zahutnit to všechno, urovnat okolní terén a spravit to do původního stavu. Tratě se upravují převážně ručně. Materiál sem navážejí malé nakladače, takzvané dempry. Jejich řidiči se s nimi otočí zhruba 20 000 krát. Stavební firma musela zajistit speciální stroje, které se vejdou i do míst s šířkou 1 metr a nejsou těžkotonážní. Stavíme v lese a pokud ho nechceme zničit, tak bohužel musíme používat nějaké takovéhle technologie. To znamená, byla to i podmínka všech jako zúčastněných subjektů, že to bude prováděno šetrně. Celkem se vybuduje 16 km nových stezek a 5 km navazujících. Aktuálně jsou položené vrstvy na necelých 3 km, ale ani tak by se po tratích ještě nemělo jezdit. To bych jako apeloval na lidi, aby potom zatím nejezdili, protože to není hotové, musí to projít několika cykly, kdy do toho vsákne voda, vyschne voda a tak dál, aby se to dostatečně zhutnilo. Budování single tracku vyjde na zhruba 7,5 milionu korun. 80% pokryje evropská dotace, 20% uhradí samo město. V září je v plánu slavnostní otevření tratí. Akce završí letní program Nové město bez bariér, které začne na Nova Civita s koncertem skupiny The Tap Tap. Ve Žďáru se chystá revitalizace zeleně, prozatím v části Žďáru 3. Plán se týká oblasti kolem kina Vysočina, ohraničené ulicemi Revoluční, Brodská a Kopečná. V budoucnu by měl vzniknout i plán pro zbytek Stalingradu. Zahrada Vysočina by měla mít hotovo přibližně na konci dubna. Revitalizaci předcházelo v posledních 2 letech kácení, leckdy k nelibosti občanů. Kromě jednotlivých, jak jsem říkala, suchých nebo nemocných nebo stínicích stromů, to byli jednotlivci, tak vlastně největší zásah byl na rohu ulice Revoluční a Brodské, kde byla vykácena skupina 6 vzrostlých smrků. Žďárská veřejnost se k tomu nestavěla úplně kladně, kromě lidí, kteří bydli v tom domě a měli tam doslova tmu a vlhko. Kácelo se i v lipových stromořadích na ulicích Strojírenská, 1. máje a Revoluční. Ani to se žďárským nelíbí. Na stejné místo se už sázet nedá, ale stromy přibyly v nových lokalitách, například proti Penny Marketu. Podle města se v 99% kácí na přání občanů. Po odborném posouzení se vyhoví asi půlce žádostí. Žďárská poliklinika pokračuje v rozvoji preventivních programů. Tentokrát se ve zdravotnickém zařízení zaměřili na žilní onemocnění. Výskyt těchto onemocnění v posledních letech rapidně narůstá. Onemocnění nebolí, následky však mohou být fatální. Cévy zásobují veškeré orgány v našem těle. V angiologické ambulanci se zaměřili na prevenci oběhového systému dolních končetin. Když jsou špatné cévy na nohou, tak ve velkém procentu případů jsou i cévy ostatní postižené. Tepny se ucpávají, lidé nedokáží ujít určitou vzdálenost a v nejhorším případě mohou o nohu přijít. Cévy pak nejsou tak problematické, ale o to více obtěžující. To jsou různé ty otoky dolních končetin, křečové žíly, křeče v nohou a můžou tam dojít dokonce i k bercovým vředům. Všem těmto případům se dá předejít prevencí. Základní vyšetření se neplatí. Do prázdnin však na poliklinice rozjedou program nadstavbové prevence, hrazený pacientem. Už vám máme na měsíc objednávky dané pro ty pacienty a snažíme se ale právě v rámci těch různých benefičních balíčků do toho vtáhnout i ty zaměstnavatele, tak aby nějakou částkou přispěli svým zaměstnancům. Vybavení angiologické ambulance se rozšíří o 2 nové pneuveny. Stranou nezůstane ani stávající vybavení. K vyšetření oběhového systému dolních končetin používají na žďárské poliklinice zcela nový a unikátní přístroj. Na jeho vývoji se podílí právě doktor Petr Lík. Vyšetření, které dříve trvalo hodinu, zvládne dnes obsluha přístroje za 15 minut. Přístroj umožňuje včasnou a neinvazivní diagnostiku nemocí spojených s onemocněním srdce a cév. Úvodní vývoj toho základního konceptu byl zahájen v roce 2006. Ta forma, kterou to potom dostalo, byla dokončena teď, vlastně minulý rok. Přístroj provádí veškeré výpočty a sám instruuje pacienta. Obsluhuje jej sestra, čímž se zvýší kapacita u odborného lékaře. Pacient se nemusí svlékat. Vyšetřován je v sedě, jen si trochu zacvičí. Tím vlastně aktivuje bercové svaly. Ty bercové svaly vyčerpají krev z toho berce a my testujeme potom jednak tvar pulzové vlny, to je pro tu arteriální diagnostiku, a potom taky rychlost, jakou se ta krev vrací zpátky do berce, to je pro tu žilní diagnostiku. Přístroj práci lékaře výrazně urychlí. Každé vyšetření se mu okamžitě zobrazí na počítači. Měříme hodně pacientů.
pacientů, kteří trpí cukrovkou, což je choroba, která se bohužel šíří více. Jen od začátku roku zachránil v České republice pletismograf dolní končetinu 20 diabetologických pacientů. Program prevence spustí na Žďárské poliklinice do prázdnin. Vyšetření bude stát do 500 korun. Ve středu 23. dubna bude v Novém Městě slavnostně otevřena naučná stezka ke třem křížům. Sraz účastníků bude ve 13 hodin 30 minut na ulici Brněnská u hostince Za vodou. Součástí programu bude přestřižení pásky a zahájení letní turistické sezóny. Se svolením majitelů bude tento den od 14 do 16 hodin zpřístupněn Panský pivovarský sklep v domě číslo popisné 249. Žďárský okresní soud začal rozplétat případ rozsáhlých krádeží barevných kovů v Tokozu. Šestice pachatelů podle obžaloby ukradla a vyvezla z podniku celkově nejméně 49,5 tuny slitiny zinku, 25,3 tuny slitiny hliníku a 1800 kg zinkových a hliníkových polotovarů. Celková způsobená škoda je bez pár tisícovek 2 miliony korun. Čtyřem obžalovaným hrozí trest odnětí svobody v délce 2 až 8 let. Zbývající dva pachatelé mohou jít za mříže až na 3 roky. Novoměští budou moci nově využívat aplikaci www.lepšimísto.cz. S její pomocí mohou jednoduše mobilem vyfotit problematické místo a požádat město o nápravu. Takto se dají řešit chybějící lavičky, nepovolené skládky nebo třeba propadlé chodníky. Podnět dostanou odpovědní úředníci, kteří zařídí nápravu, nebo zadavateli odpoví. Aplikaci využijí i městští strážníci. Volnočasový areál na Piláku pomalu ukazuje svou budoucí podobu. Projekt za 30 milionů korun by mohl být dokončen do 19. června. Mírný skluz zapříčinilo pozdní vyjádření z ROPu. V rámci prací dojde navíc k úpravě terénu mezi cyklostezkou a hladinou Piláku. Stane se tak i na základě žádosti Axiom Orbit, pořadatele 3 velkých sportovních akcí v této lokalitě. Žďárští řidiči se po roce opět potýkají s omezeným provozem na hlavním tahu městem. Ředitelství silnic a dálnic se totiž v pondělí pustilo do opravy povrchu silnice 1/37 mezi náměstím Republiky a křižovatkou s Novoměstskou ulicí. Provoz bude po dobu 3 měsíců možný pouze v jednom pruhu. V průběhu června budou krátce zcela uzavřeny jednotlivé úseky. Ve středu 23. dubna se v Bystřici nad Pernštejnem uskuteční zápis do mateřských škol Pohádka, Čtyřlístek a Korálky. V čase od 8 do 15 hodin mohou rodiče nejen zapsat děti narozené do ledna 2012, ale také prohlédnout si osobně školku. Po roční odmlce se do přírodního areálu na Libušíně ve Žďáře nad Sázavou vrátili pašie, neboli představení nazvané Co se stalo s Ježíšem. V této podobě se hraje od roku 1998 a za 16 let se kvůli nepřízni počasí neodehrálo pouze 3x. I letošní ročník byl v ohrožení, ale nakonec se počasí umoudřilo a tak na 200 amatérských herců vyrazili do přírodního areálu na Libušíně. Ty hlavní role jsou obsazeny naštěstí stále stejnými herci, takže to není tak náročné na cvičení. Začínáme s přípravami zhruba 2 měsíce před samotnými pašiemi. Dávají se dohromady kostýmy, kulisy a ozvučení. Letos se například renovovala vojenská zbroj. Jsme ji vyspravili, natřeli, respektive se nastříkali novou barvou, helmy, kopí, takže ti vojáci budou trošku víc zářit tentokrát. Kostýmní zkoušky probíhají v kapli svaté Barbory, kde jsou po celý rok kostýmy uskladněny. Kulisy kvůli velikosti musí celý rok čekat na využití ve farní stodole. Letošní novinkou žďárských paší je zapojení partnerů z Kolpingovy rodiny v Hechtštetu z Bavorska. Žďárští se s nimi přátelí od roku 1993. U nich mají 150-letou tradici ochotnického divadla v Kolpingově rodině v Hechtštetu. A my jsme tam loni na podzim byli. A právě při této návštěvě padl návrh, aby si hechtečtí zahráli ve žďárské pašiové hře. Dva manželské páry přijeli a pánové se do letošní pašiové hry zapojili jako římští vojáci. U nás v Bavorsku je taky pašiová tradice, takže máme nějakou představu. Sami jsme neměli ambici tady hrát, ale byli jsme přemluveni, abychom se do toho pustili. Takže se těšíme, jsme napnuti, jak to všechno dopadne. Nejde o první zapojení zahraničních účastníků
do hry, co se stalo s Ježíšem. Zhruba před 3 lety na nich participoval německý lektor, který působil na biskupském gymnáziu. Pamatuj na mě, až přijdeš do svého království. Amen, pravím tě, ještě dnes budeš se mnou brány. Žďárské pašie patří k jedním z největších v republice, co se počtu herců týká. Na 100 z nich včera také odcestovalo do Prahy, kde na trase od chrámu svatého Víta po Malostranské schody sehráli několik výjevů z paší. Krásné počasí přivítalo v sobotu návštěvníky rozhledny Rosička u Žďáru nad Sázavou. Vítání jara tu proběhlo už po 13., i když první ročník byl nultý zkušební. Na rozhledně a pod rozhlednou tuto akci i letos zajišťoval žďárský turistický oddíl mládeže Tuláci. Počítali jsme s tím, že bychom mohli ohrozit rekord z roku 2009, kdy nám přišlo pod rozhlednu 677 účastníků. Letos to bylo v úvozovkách jenom 607, ale myslím, že i to bylo krásný. V rámci zahájení jarní turistické sezóny proběhlo i setkání fanoušků a příznivců geocachingu. Ti návštěvníkům chtěli ukázat, že geocaching není jenom o sbírání krabiček, ale i o vztahu k přírodě. Na 30 cacherů tak obešlo les a okolí rozhledny a sezbíralo 3 pytle s odpadky. Prvoligové novoveselské házenkáře pronásledují po překonané herní krizi nyní četná zranění hráčů. Nebylo tomu jinak ani o víkendovém utkání v domácí hale proti Bohunicím, kdy veselákům nuceně chyběly další 3. Citelně oslabený kádr doplněný 5 dorostenci nakonec toto utkání s přehledem zvládl. Domácí hrají v modrých dresech. Začátek sice hostitelé nezvládli a postavu 1-4 v 7. minutě přišel odechový čas. Hosté vedli ještě ve 12. minutě 7-4 a ve 20. 11-9. Potom konečně přišel zvrat a do přestávky už zase vedlo nové veselí 15-14. Druhá půle už vypadala jinak, domácí stále více ovládali hru a brankovými sériemi zdolali Brňany nakonec více než přesvědčivě 31-25 bodům. Házenkáři nového veselí další domácí výhrou nejen potěšili vyprodanou domácí halu, ale současně získali už nyní jistotu prvoligové příslušnosti pro další ročník. Jsou to pro nás velmi cenný body, že to byl klasický zápas o 4 body, že Bohumice bylo místo za náma. A je to pro nás velmi důležitý, dalo nám to klid, dotáhli jsme se nahoru a už teďka si ten konec soutěže po týdenní pauze chceme užít. Musím teda vyzvednout dneska výkon Karla Hajčmana, který podal výborný výkon 10 brankama, odehrál asi svůj nejlepší zápas kariéry a výborně zachytal Michal Ženatej z dorostu. Žďárským hokejistům skončila letošní sezóna. V jejím hodnocení se mísí skvělé sportovní výsledky s kritikou letošního modelu druhé ligy. Plameny skončily na snovém 4. místě. Za celou sezónu doma prohráli jenom jednou s Táborem, což se nikomu jinému v soutěži nepodařilo. Plameny letos zlepšily produktivitu i defenzivu a mohou se pyšnit titulem nejméně trestaný tým ve skupině. Naopak negativně vedení klubu hodnotí návštěvnost oproti předchozím ročníkům. Roli sehrály zřejmě i méně atraktivní soupeři. Nicméně playoff byla nejdelší v celé historii žďárského hokeje. Poprvé od návratu do druhé ligy se hrálo až do jara. Podle trenéra se hrál atraktivní hokej a Plameny udržely formu bez větších výkyvů. Tým najezdil během playoff 2700 kilometrů, celkově za sezónu přes 8000. I přes únavu z cestování se však parta dokázala vybičovat k výkonům. Definitivní tečkou za letošní sezónou byl exhibiční zápas mezi A týmem a otevřeným mužstvem, složeným z fanoušků, sponzorů, rodinných příslušníků, funkcionářů a dalších zájemců. To bylo nejnovější zpravodajství televize Vysočina. Vysílání pokračuje dál událostmi v kultuře, kterými vás provede Míša Mráčková. Já vám děkuji za pozornost a přeji vám hezké velikonoční svátky.